V neděli 19. srpna se promění Vsetínský zámek na sídlo středověkých pánů, řemeslníků a rytířů. Odstartuje tu totiž už druhý ročník templářských slavností. První zmínka o Vsetíně pochází z roku 1308 z templářské listiny. A templáři tady byli sice krátkou dobu, ale výrazně ovlivnili tuhle oblast tím, že zde podporovali kolonizaci a rozvoj městečka Vsetína. Na celé odpoledne je připraven bohatý program pro všechny návštěvníky. Jednak tu budu trh remeselnický, potom konzumní samozřejmě, a do toho budou různé, budou to šermíři, hudobná skupina. Tou by měla být tentokrát skupina Eltin z Plzně. Umění meče představí rytíři ze skupiny Memento Mori. Zajímavé ukázky jsou připraveny ale i v dalších objektech na Horním městě. Na hvězdárně Sokolníci, pečení placiek, vědma, nějaká projekcia od hvězdárov. Právě v objektu za nami ještě za zámkom, a to je na Staré radnici, bude čtení pohádek. Při letošních templářských slavnostech bude také otevřena jedna nová expozice ve sklepení zámku, replika rytířského sálu. Budou tam k vidění repliky rytířské zbroje, vybavení kuchyně, potom i templářských listin, které souvisí tady se Vsetínem. Celý nedělní program pak vyvrcholí v 21 hodin ohňovou show.